Takže čau všichni, já vás vítám u mého dalšího videa, moje jméno je Jordy a v dnešním videu si řekneme top 5 faktů o Karlu Gottovi. Nebude to ani tak creepy, jako spíš zajímavé video, jelikož si myslím, že Mr. byl pro většinu národa velkým vzorem, poslouchali ho fakt všechny generace, takže by si zasloužil trošku, ať se o něm ví i něco víc, než jenom to, jak je naspíval písničky. Ještě než začneme, tak bych vás chtěl poprosit, abyste mi hodili follow na můj osobní profil na Instagramu, odkaz máte v popisku a nezapomněli dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Teď už to nebudu dál zdržovat a jdem se pustit na top 5 faktů o Karlu Gottovi. První fakt. Dítě, co má rádo pohřby. Že bude Karel Gott možná výjimečný, se dalo tušit už od jeho dětských let, akorát v trochu jiném směru. Mistr se v rozhovorech přiznal, že jako dítě miloval pohřby. Jeho maminka ho několikrát nachytala, jak sedí a upřeně se dívá do otevřeného hrobu. Druhý fakt. Z malíře zpívajícím elektrikářem. Ač měl k hudbě vždycky blízko, původně neplánoval pěveckou kariéru. Pokoušel se o studium výtvarného umění, ale nebyl přijat. Místo toho se vyučil na elektromontéra. Už během učňovských let se ale začal více věnovat zpěvu. Třetí fakt. Mládencem až do svých 68 let. Karel Gott se poprvé oženil až v roce 2008 v Las Vegas. Do té doby byl svobodným mládencem, ač měl z předchozích vztahů dvě dcery. S manželkou Ivanou se poprvé potkal na předávání cen TT v roce 1998. Už tehdy se mu zalíbila, proto jí požádal o telefonní číslo. Dala mu však špatné, v té době totiž měla přítele. Čtvrtý fakt. Karel Gott vlastnil 42 slavíků. Přesto nikdy při přebírání dalšího nezapomněl říct, toto jsem opravdu nečekal. Pátý a zároveň poslední fakt. Karel Gott byl největší žijící Čech. V roce 2005 dělala Česká televize anketu Největší Čech. Karel Gott se umístil na 13. místě, tedy nejlépe ze všech ještě žijících osobností. Tohle byl konec videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi nezapomeňte nechat like. Jestli chcete i další takové videa, dejte odběr se zvonkem, jak jsem říkal na začátku videa, hoďte mi follow na osobní profil na Instagramu. Já se s váma loučím a vidíme se příště, ahoj.